Zdravíme včelaře i nevčelaře z horního stanoviště u kočovního vozu. Dneska je neděle 8 březen a tady tak narychlo to jenom prohlížím. Zásoby by tady měly mít, jsou zúžený ne úplně na plot, ale jsou prostě zúžený kvůli tepelnému komfortu a dělal jsem si takovýhle rámečky, mají centimetr tloušťku. Viděl jsem to u pana Vladimíra, co má statek Letkov, včelí květinovou farmu, kde jsem si objednal oddělky. Má perfektní včelky, do kterých chodí bez ničeho, dokonce i bez kuřáků, má jenom rozprašovačku a aby se ty včelky nemačkaly, tak má takovýhle rámečky, který tam dávám rovnou zateplovací odrazovou strůvkovou folii, i když tohle je stará, kterou jsem měl nařezanou na 39-24 pintlich. Musím si doma nakrájet drobet větší, aby to mělo přesah, ale dám ji tam. A hlavně, co se mi na tom líbí, teď když vždycky otevřu úl, sundám folii, zavíječ. Prostě kam nemůže včela je zavíječ, protože se tím i předpokládám zbavím perfektně zavíječe. Ty včelky budou moct chodit nahoře po těch horních loučkách a toho zavíječe si vyčistí. Jo. Takže když člověk něco vidí praktického, no, tady pilové desky, krásně včelky nosí pil. Je ty pilové desky teď na ten rozvoj super, ale potom do optimalizovaného plodiště ty plásty samozřejmě půjdou pryč. No, takhle jsou už krásně plodové plochy na té 39-34 sedmičce. No, ale pořád ty rohy tady mají volný. Zásoby taky. Že takhle jenom zrychleně to proběhnu. No, krásný. Tady se nabíhá mamka modrá. No, zásoby mají. Ještě určitě mají dole v polštáři. No, tady jsou teprve vajíčka na tom čtvrtým. Takže ještě mají kde. No, tady mají takhle zásobní. Jim škrábnu. Ať si to vyberou a přenosí si to k těm zásobám. Teda k zásobám k tomu plodu. Jo, tady dokonce to vypadá i na melicitózu, ale tady ne. Kde je to tmavý víčkování. Tady jim to škrábnem. Teď si to přenosí. No, jestli bude takovýhle počasí, nakvete tady hlíva, vám ukážu potom. To už je pěkně načatá, tak určitě bude i první snužka sladiny z jívy. No, dám sem takhle tu rámeček, dám tam odrazovku a zatiškám si to touhle strůvkovou folií, co jsem tam měl. No, hotovo. A uvidíme, až sem půjdu za týden, nebo kdy se to povede. Tak, no, tady, perfektní. No, už tady běží zavíječ, po horní loučce. Jo, tady je další. Jo, to je to, co by se tím mělo odstranit v každém případě.
Ještě k tomu statku Letkov. Zajímavý pán, léčí, má jenom 2 léčení v sezóně, má šťavelku s glycerínem a pak má sublimaci kyseliny šťavelový. No, žádnou chemii, žádný amitraz, žádný varidoly, nic, funguje mu to, včelky má zdraví. Takže jsem chtěl oživit krev tady. Já už jsem dlouho nekupoval žádný matky. Dělal jsem si svoje, tohle je vyloženě pilovka. Tak chci oživit krev. Bohužel pan Vladimír matky jako takový. No, takhle to vypadá nádhera. Matky jako takový neprodukuje a neposílá. Kdo chce od něj genetiku, tak si musí dojet buď pro vyzimovaný včely, tady je mamka modrá, buď pro vyzimovaný včely si k němu musí dojet, anebo pro vodělky. No, psal jsem si s ním, že jsme se domluvili, že je taky pilovka a už je tady zakladeno. Takže jsme se domluvili, že si dojedu pro oddělečky, tomu si nějaký 3 oddělky od něj, dělá oddělky z plodových plástů, ještě, že má silný oddělky vždycky, tak uvidíme. A ten právě používá tyhle rámečky. Já to považuji za dobrou věc. Když můžu okouknout dobrou věc, tak proč bych to neskusil? Tak, hotovo. Mají tam ty strůbkovky zateplený. Doufám, že budu mít málo rámečků. No, to nevadí. Se tady koukneme na 24. No, tohle jsou 39, 24. Co chci prodat nějaký teď na jaře, už jsou tady mravencí takhle brzo, takže jim dáme spořici. No, mám to zúžený, jsou na těch 8, takhle zimuju, na 2 bednách 24. Už to pěkně vyschlo oproti minulé, otevřel jsem všude očka. No, dílo je z loňského roku, že žádný starý potvory, vyšetření na mor včelího plodu, jo, takhle jsou už rozplodovaný, zásob hafo, vyšetření na mor už mi dorazilo minulý týden, samozřejmě negativní. Vyšetření na varovázu na obou stanovištích mám 0, takže včelky by měly být došetřený dobře. No, ještě tady taky je kolečko, tady je matka zrovna, to je zelená. No, že musím dát inzeráty, jestli bude takovýhle počasí ještě nějakou chvíli, tak
včely půjdou pěkně do síly, kortaž nakvete. Nakvete ta jíva. Tak, začíná foukat. Vítr nepřítel včelaře. A jak se s tím popasujeme. Tak, super. Ještě koukneme tady. Tenhle nemám čas. Dneska jedeme ještě se podívat na Šumavu za kamarádama. 2-4 jsou zúžený na 5 s komorovačkama. No zase světlý plásty. Tady už je plot. Tady jsou naražený matečníky, což nevěstí nic dobrýho. Jedině to, že tady není matka. Jo, tady jsou matečníky. Jo, tenhle je pěkný, ten necháme. Takže tady přišla matka pryč. Tak uvidíme, co s tím potom provedeme. Protože matky se ještě určitě neoplodní. To se stane. Nějaká matka přijde pryč nebo se přimáčkne. Tak ještě koukneme na tyhle poslední. Mám poslední rámeček. Že budu muset dodělat nějaký. Ještě mám v dílně. No, krásný včely. No, mám v dílně ještě rozdělaný. Rozložený věci na truhlařinu, že si ještě přiřízneme. Tady jsou vajíčka. Jo, tady už je plot. Super. Nic nemusíme, zásoby mají. Jo, tady ještě mají takhle potom na rozšíření. Otočíme a škrábneme. Jo, oni si to vyberou. Tak, zásobama dopředu, jsme na studené stavbě. Tak, dáme rámek. Podrazovku. Starou folii. A jsme hotovi. Tak, ale koukneme na plasťáky. Na těch jsem minule udal video, ale pak jsem ho nezveřejnil. Tolik jsme 15 minut, to by šlo.
Jo, když jsme u toho, takhle máme fázi kočiček teď. Takže jestli bude počasí ucházející, tak to brzy nakvete. Tak, tu polystyreny, rysaně, klasika. Tady mají těsto, takže byli na štíru se zásobama. No, takhle vypadají krásně. No, ještě ho nemají. Do vybraný celý. Palec ven. Jsou na 2, 4, 6, na 8. To je klasika, no. Vrcha. Hned jsem dostal do palce, bez rukavice. Takže jinak. Tím dáme si komorovačku. Děláme si místo. Tohle jsem sem přidával zásobní. To jsem měl rezervní plásty. No, tady už je plot. Tyhle jsou 24 a vedle mám 17 dole. No, pohoda. To je tady otevřený plot, takže matka tady bude. Jsem sem dodával nějaký zásobní z rezerv. Všude propolis zalepený. Tak. Komorovačka. A vrátíme strůpek. Jo, tady to ještě oni si doberou. Takže pohoda. Tady mám jenom položený těsto, to jsem nepoužil. Otevřel jsem jim tady nitrání. Tak, tady je mám 2, 4 na 6 zakomorovaný. Jo, tyhle mají zásob hafo. Mají bohatě zazásobeno a dole ještě 17. Tady už je plot z obou stran. A vajíčka.
Tohle je lehoučký, celý prokladený, jo. Taky loňský plásty. Jo, taky prokladený celý. No, takže ty rozdíly možná jsou tady větší plochy, to je teplejší na to jaro a zase tak hrozný rozdíl to není. No, těsto nic, to si tady nechám. No, takže tolik. Je 11 stupňů, čelky lítají, takže tyhle si najdou cestu zpátky do úlu. Já to tady doproběhnu, ještě tady mám dva langstroty, dva oddělečky, tam bychom se možná mohli podívat. 21. Tady je langstrot. Oddělky jsem taky zužoval, aby měli teplíčko. Jsou na 4. No, tady mají zásoby, no ty si dosáhnou, tady je vidět, že už je berou. Tak tenhle jim škrábnem a otočíme. Tak, koukneme, jestli se tady klade. Tak, plot a zásoby. Jo, ideální stav. Tohle jsou oddělky loňského roku. Jsou krásně nasulcovaný v těch 4 uličkách, nebo na těch 4 plástech. Jo, super. Až se vylíhne. Bude zase hafovčelek. Tady je mamka modrá. Už je pěkná. No, takže to zúžení na ty 4 s těma zásobama teď na ten březen úplně stačí. No, pro zásoby vedle si dosáhnou. Tak. Tady jsou taky na 4. Tady všude zásoby, ale jsou na těch zásobách, vybírají si. Je vidět. No, pěkně si to odebírají. Všechno tekutý, tohle je dokrmovaný. Už se září tyhle oddělky až.
Jo, a už je tady zakladeno. A larvičky, tak 4denní, už jsou položený, plavou v kašičce. Jo, tady už se klade pěkně. Jo, tady je mamka zrovna. Ona vyndala zadek tady z buňky dole. Jo. Tak. Schovat holky. Tak, stihneme ještě langstroty, ať to mám komplet. Kdyby někdo chtěl na prodej jumbo, není problém. Mám tady jeden oddělek na jumbu. Plemenáči, tamhle do kus dál. Tohle jsou včely z oddělku, vychovaný do celého jumba. A tady vedle mám roj. Jeden, co mi tady ulít loni, tady zrovna na tu jívu. Ho jsem sundal. Tak no, tyhle jsou úplně v klidu. Tohle jsou dobrý včely. No, takhle mají krásně prokladeno. Tady taky. No, byly tady matky, měli zimní izolaci, jo, že takhle pěkně se rozjeli. Byly matky v izolátorech, obě dvě. Jediné, co nebylo v izolátoru, byl ten oddělek. Jo, takhle to má plochy, to až se vylíhne. Krásný včely. No, že kdyby někdo tak teď mi spadnul rozpěrák. Tak blbě. Že tam pro něj asi ani nedosáhnu. Spadnul mi do toho bedňáku rovnitř. Vidíte, že je možný všechno. Tak. Pokračujeme. Jo, krása. Krása střídá nádheru. Jo, takhle proplodováno. No, 4 na 5. To jim bohatě stačí teď. Jo, u toho langstrotu je to snazší, co se týká toho vršku, protože langstrot má
Vybrání na osazení rámku 17 mm, originál Langstroth, takže to všechno dělané tak. Takže když mám rámky od Mirka Sedláčka, který mají ouško tloušťku 10, tak tam pořád mají 7 mm. Jo, ta včelka si tam udělá ty voskové nástavky a je to tady vidět. Krásně se pohybuje nahoře. Jo, takže ten zavíječ tady není. Jo, všechny ty rámky jsou bez zavíječe, jsou krásně čisté. Tak tyhle jsou dokonce jenom na 4 zúžení. Jo, tady už je plot, pil, ale ještě jsou tady i zásoby, takže v pohodě. No, znova zopakuju, Langstroth Jumbo je v sezóně 6 rámků. No, takovéhle plochy, taky matka byla izolátor. Jo, tady je zrovna zelená 20. Jo, tyhle jsou takový divočejší. To vidíte, jak jsou hr. Prostě každý včely jsou jiný. Jestli někdo řekne, že má všechny včely horní, mírný, tak tomu bych to nevěřil. No, takže tolik z ukázky. Já jsem si prohlídl všechny včelky. Mám klidný svědomí, že jsem nic nezanedbal. A určitě to udělejte taky. Už je na to počasí, včelky jsou rozplodovaný a můžeme začít včelařit. Takže se mějte a ať vám to lítá.